Možná, že by to byla dobrá otázka na pana Sušku, jestli on jako vlastně v pozici toho obdarovaného se také cítí jako dárce. Jestli existuje jakási vazba mezi tím, kdo vlastně dává a kdo přijímá. A jestli opravdu ten dárce se může stát obdarovaným a naopak. Já jsem tady vlastně teda v pozici toho, který spíš teda jako žádá, nebo by očekává se, že bude žádat. Jo. Mm-hmm. A musím ale říct teda, že jako pojem umělec je hrozně široká kategorie, že po to vlastně může spadnout leckdo, zvlášť teda v dnešní době, kdy uměním může být vlastně lecos, že jsou lidi, kteří zkrátka to umění dělají z nějaký vnitřní potřeby, že to z nějakého důvodu ani třeba nevědějí proč, musí dělat a takový lidi si myslím, že tím, že to dělají, takže obohacují tu společnost, že vlastně dávají. Jo. Já teda jako doufám, že do té kategorie teda patřím, rád bych do ní patřil a dokonce teda musím říct, že s tím, jak teda jako stárnu a stávám se jako třeba známějším kvůli svým aktivitám a žádám třeba víc a víc, protože moje projekty nebo moje vize jsou čím dál tím náročnější, tak plně platí to, co říkal pan Smutný, že teda nemůžu přijít jenom s nataženou rukou a že do toho musím dávat nejenom svůj život a své úsilí, ale vlastně i teda své část těch financí, které vydělám, tak do toho vlastně dávám zpátky. No. Jak často se vám stává, že lidi, kteří chtějí podpořit váš projekt, zároveň chtějí mluvit do toho projektu? Čím ten dar je významnější, tak ten člověk opravdu se předpokládá párkrát v životě spálil a chce mít kontrolu nad tím, když teda někam dá peníze, tak chce mít ten dobrý pocit, teda, že ty peníze byly dobře využitý. Já přicházím, jako tady jsem třeba, že představil nějaký projekt, tak je vlastně nějaká vize, jo, a ta vize je dost konkrétní a pak se naplňuje. Pokud by to měl být opravdu jako ústupek, že bych šel proti svým přesvědčení, tak to není možný, že jo. Ale pokud to je něco, co mě naopak třeba otevře oči. To může povzbudit někdy, přesně tak. No ne, ale i otevřít oči, vlastně ukázat cestu, jo, a tak dále, protože opravdu, a to musím říct. Osvěživost lajka, že jo? No samozřejmě, protože, ale přesně třeba v té spolupráci s manželi Winklerovými, tak to je vzájemný dialog, kdy se vzájemně ovlivňujeme a ukazujeme si vlastně já nebo teda mý spolupracovníci jim a oni zase nám, jo, protože oni rozumějí věcem, kterým my nerozumíme. Tohle to už se nedá dělat jako bez nějakého vlastně ekonomického myšlení a to třeba toho já nejsem schopen, že? Takže to bych chtěl říct, že tohle je zásadní teda, jo. Tohle, co teďka řekl pan Suška, je úplně podle mě to je první hlavní velká pravda, co tu dneska zazněla, protože já si myslím, že musí to být všechno na základě nějakého taktu, musí to být na základě pochopení toho umělce, ten mecenáš nebo ten podporovatel musí být kvalifikovaný pro to, aby to nemůže být prostě debil, že já myslím, že to umění vzniká v nějakém prostě dialogu vždycky a my se setkáváme s tím, že by to mají rádi opravdu ty umělci nebo ty lidi, když se s nimi bavíte, protože jsou uzavření ve svém světě a často jim v něm není úplně dobře, jo? A taky se tápou a nevědí. Milují lidi, když jim řeknou, že to je dobrý, to potřebují slyšet. To normálně i velký umělec, o kterém si myslíte, že absolutně jako se topí ve svém egu, tak potřebuje slyšet, že je dobrý. No ale i ten mecenáš to potřebuje slyšet. A ten mecenáš taky to potřebuje říct. Jako, no dobře, tak je to často hecování. To správné hecování, to je prostě, já myslím, že takhle to je, že to tak má být a musí se to umět samozřejmě.